pátek 25. července se v autokempu konalo hudební setkání, na kterém vystoupilo 5 kapel. Vstup byl volný. Ráno před sebou mám na větší čas do konce žití. Hudební setkání začala skupina Nashvillský krůžek, která se věnuje nejtvrdšímu pojetí country roku. Založena byla v roce 1987. A název? Když mohou mít v Praze Valašský krůžek, proč by v Brně nemohl být krůžek Nashvillský? Skupina Huménečko přijela z Lipova. Jak sama říká, hraje slovácký folk rock pop folklor. To když se vytratí, heslem zůstává, co lepším. Tahle noc je úsměv ve tvé tváři, tahle píseň je mým důkazem, že snad nikdy nepůjdeme spát. Sebejistým mladým úžasem, pro tu chvíli všechno chtěl bych dát. Břeclavská folkroková skupina Jantar se zaměřuje na zpracování a interpretaci vlastních zpěvných, rytmických a melodických skladeb. Folková skupina Kareta přijela z Křenovic.
zaměřuje se především na vlastní tvorbu. Zlínská rocková skupina PAS, jak sama říká, hraje nabušený testosteronový rock. Druhé hudební setkání v našem kempu se i přes deštivý úvod vydařilo, kapelám se u rybníka Olšovce líbilo, a tak se za rok o prázdninách zase vrátí.